Tak tady zrovna v Drážďanech, pak rok v Litvínově, loni vlastně první liga v Litvínově. Tak všichni kamarádi a první liga hlavně, a abych nemusel dojíždět, jak jsem loni dojížděl. Takže určitě úspora času. Znám se už dlouho vlastně od mládežnických kategorií, dalo by se říct, že se všema. Takže pro mě to ani neznámí, kluci nejsou. Podle loňské zkušenosti s Litvínovem si myslím takový šestý místo. By to mohlo být po základní části. Ale důležitý bude určitě playoff, co vlastně vybouchla loni Lípa, že hrála hrozně dobře, hrozně jednoduše, hrozně dobře základní část, ale v playoff jí chyběly zkušenosti, tak doufám, že to čtvrtfinále se nějak zvládne těma zkušenostma hlavně. Teď je sbíráme.